krásnou interaktivní zážitkovou výkovou hru. Vůbec typ tady těchto her vznikl z počítačových adventur, dejme tomu typu Polda, Trosečník, kdy je ten hlavní hrdina zavřený v nějaké místnosti a musí plnit různé úkoly, většinou musí najít nějaké indicie k tomu, aby našel cestu ven během nějakého časového limitu. No a v roce 2007 někdo v Japonsku si řekl, že ho to už úplně nebaví hrát na počítači a zkusil vytvořit reálnou obdobu té počítačové hry, kdy navrhl nějakou místnost, nachystal tam různý hlavolamy, šifry a zavřel tam skupinku lidí, dal jim časový limit na to, aby právě za pomocí vyřešení těchto úkolů našli cestu ven. Od té doby se to rozšířilo po celém světě. Extreme si můžete zahrát v Olomouci a od března letošního roku i v Ostravě. Základní vstupný je 1190 korun. Zvýhodněné vstupné máme od pondělí do pátku, co se týče pracovních dnů do 14:30, tam je ta cena 990 a studenti u nás hrají za 790 korun.